Zdravím a vítám vás opět u Shogun Total War 1v1 tady s hráčem Turbo Lesču. Nevím, jestli to vůbec přečtu dobře. Na mapě rozcestí, jak sami vidíte. Jo, tady si týpka dobře pamatuju. To mě docela pobavilo, celou bitvu tady teď jakoby psal, že jak je hrozně ožralej. Což mě pobavil, ale všechna čest němu. Počkal v lobby, až si vyberu armádu. No, psali si sem ready. Všechno jsme si řekli, tady jsme si popřáli. Pora, jo? Myslím si, že je to jakoby příjemný, když takhle po večerech s někým hrajete a váš protihráč není vyloženě osina v zadečku. Takže tak, takže za mě třeba jakoby spokojené s touhletou hrou, s touhle bitvou. Mě to dělalo radost a rád si prostě zahraju také s někým normálním. Asi to zpomalím, představím armády, co jsem si teda zde vzal. Měl jsem takovej docela zvláštní výběr, plus jsem chtěl zkusit samozřejmě s katanama, protože poslední dobou to vypadá, že chlapci jsou docela brutálně učiný a nodačové už jsou opravdu jenom na ten frontální čář, na ty útoky ze záloh a tak. Nicméně mám tu samozřejmě s mušketama elitnější Ashigaru Siri. Sami vidíte, že mají 12 obranů, 7 útok. Tady samuraje sluky, jo, stále mám rejnovou učení, s tím já tady docela jakoby, jo, testuju, nebo spíš s tím jakoby makám. Protože se mi zdá, že zrovna na silný armády je to opravdu nejlepší. S tím, co já skládám, jakkoliv to skládám, tak mi to přijde vždycky, že ta obrana dělá docela dost. Ale to je zatím můj dojem. Tady v lese skrývám veškerou svou armádu, mám tu kavalerii s jary, pak tady jo, nějaký ty katany, žoldéře s mečmi, bojovníky s naginatama. Jo, prostě i ty katany takhle opravdu do toho naplno a snažím se je nějak dostat. Tam už vidím, že u doja meče už se nám tady leco zděje. Jo, on je měl se silný, tak to jsem se nevšiml, to jsem udělal obrovskou chybu. Já jsem mu totiž šel po těch lutišnicích s kavalérií, ale on dobře si to všiml a poslal na mě tu jary kavalérii, proti který nemá ta moje lehká úplně šanci. Naštěstí tu mám družníky s naginatama, takže ty chlapci tady chytnou tu kavalérii a by teda dostanou nepříjemný charge, jo, dost jich umře. Tak jo, on začne přicházet hodně rychle u tu kavalérii. Což je dobře pro mě a já se lehkou snažím chytit tu jary, abych je dostal. Mezitím už tu probíhá palba. Já jsem si vyšpil taky s těma mušketama na kopeček a snažím se osypat. A já koukám, že budu muset asi vyložit změnit barvy. Musím se dát nějaký výrazný. Ta bílá už není tak trendy, jak bejvávala. Dřív to byla velká rarita mít bílý samuraje. Teď koukám, že tu bílou má skoro každý. Což není moc hezký. Jo, tady jsem si všiml, že už má taky na dobrý pozici svoje muškety. A zároveň jsem nechtěl riskovat ty luky. Ty bych ještě chvilku potřeboval určitě. Takže posílám své katany do boje. Tady už není opravdu na co čekat a jde se prostě řezat. Jo, samozřejmě s mušketama mi dělají brutální ztráty docela. Naštěstí neměli na ty katany takový dobrý dostřel a jde se do toho. A koukám, že se je pěkně poznáme. Ty bláho. Ty, ten musel být hodně nasraný. Já se nedivím jako. Tady opět přestřelka moje samurajové s mušketama proti jeho. Naštěstí ty moje nějakým způsobem vítězí, což se divím. Jo, máme větší přesnost, no. Máme větší přesnost. Jo, já jsem jim dal tu motivaci, tak to chápu. No a tady vlastně uvidíte ten boj. Největší hrozba, co vám hrozí u katan. Nejsou jakoby výborný, super a tohleto. Ale to, co nejvíc hrozí u katan, je, že se vám zlomí. To u těch nodačů zase tak tolik nehrozí. Ale je třeba se jim prostě věnovat, no. Je třeba je podporovat svou morálkou. Třeba tady víte, že už mám
To jsou žonéři samozřejmě, jo, ale jsou v černých hodnotách, ale i tak ty měchy jako docela krájej. Což je pro mě jenom dobře, samozřejmě. Tady teda jsou už chlapci obklíčený, nicméně na středu vítězím. Vy vidíte, že moje Sembo Sakury. Oh, pěkně. Neboli tyhle ty růžový samurajové, tak ty vítězej. Opravdu hezký vítězej, jemu nezbývá nic jiného než dávat banzai. Jo, to jsem se třeba tady hrozně divil, proč dává stand and fight přímo před mýma střelcema a lučišníkama, jo. Já kdybych chtěl být ještě pořádný hajzl a rychle to ukončit, tak mu to zaměřím ještě těma mušketama. Nicméně jsem doufal, že chlapci tady střílejí trochu lépe, no. Ale ty měši jako na to, jak jsou dobří, že jo, tak mají co dělat i s mýma Ashigaru Seri. Ale tady by to mělo ruknout, co nevidět, nejspíš jako. No a jo, Ovatere úplně pryč. Kompletně jsme je vymazali. No a na středu je situace už taková, že tam, jak se mi podařilo vyhrát ty kavalerní souboje, tak se to hnedka podařilo, já jsem protáhl jednu kavalerii, pobouchal jsem mu to dozad a tím, že nemá ani generála, tak mu to všechno pomalu a jistě začíná rupat. Takže sami vidíte, že i takovýhle bitvy na rozcestí můžou být ty katany. Teď se sami podíváme, jestli se nějak věru vyplatili, ale myslím si, že ano. Ten kontaktní boj, to je opravdu jakoby jejich, na to oni jsou dělaný. A když se takhle jako hezky povylepšujou, tak si dovolím fakt tvrdit, že jsou to docela kráječi. Jo, opět prostě, já si držím takovou svou hladinku, kdy to mám pade na pade. A měl teda hodně mužů. Tak na to mrkneme. Kavalérie Seri, Česková, jasný. Tady myslím, že je to bez debat. Ti své killy vždycky najdou. A přece jenom, ale ten boj je tam znát, samozřejmě stáli proti nodačům a míchům. Což si myslím, že ale jakoby trojkový katana samuraj si vedli ukrutně dobře. Ukrutně dobře. Když se na to mrknete, 164 zabití na samuraje s katanama, který teda nebyly úplně nějaký v top třídě, tak moc pěkný. Třeba ty čtyřkový, ty si zase měli teda méně ztrát, ale taky se vůbec nenechali zahambit svými zabitími. Samuraje s mušketama, moc pěkný. Další kavalérie s jary, taky hezký zabití. I ty Ashigaru, jo, ty jsem měl jenom jedny, takže ty vždycky poznám. Ashigaru s mečma jsem mimochodem nezmínil, taky moc pěkný, že jo. Když tam stáli v tom sandviči a nezlomili se, podívej, se nezlomili. Ale co jsem chtěl zmínit, ty Ashigaru s jary, jo. Stáli proti dvou minutkám míchů a udrželi se. Což jako opravdu kopí formace s trošku lepšíma Ashigaru s jary. A dělá to divy, opravdu to dělá. Dokonce ty moje samurajové sluky jsou na 7. úrovni, mají rozšířený dostřel, takže mají se 75 a trochu vylepšený staty, nějaký schopnosti. Takže to Avatara tam má, hezky mu tam postřílili, střel jsem jim do mušket. Ta lehká tam odvedla, co tak měla. Avatar si taky jsem tam něco zabil a družníci teda to pro nás koupili. Ale vysežili. U něho se bojoví měši, kavalérie, měši, nodačové, dokonce nějaký samurajové s naginatama, muškety samurajský, moc pěkný, ruky. Jo, tady náš polský přítel teda, to neměl úplně jakoby špatný, ale opravdu bych řekl, že nepočítal s tím, co se proti němu nasadil a hlavně to použití. Tam byl největší zlom na tom středu, že jo, tam kdyby on to vyhrál naopak, tak já bych šel rychle s prázdnou vlastně domů. Nicméně to je vše ode mě, díky, že jste se dívali a u dalších bitev se mě s ním mějte.